naše Niky se učí jezdit. Ano, Michal jako správný učitel radí. Tak, a Nikča už jede zpátky. Jsem to ani neviděla, jak se to otačilo. Anet, vel na kraj, nebo ti přejede. S tím volatem to, no. No, nemůže jít plynule. Tak se učí. Anetko, ty byš až tam někde nachodit, aby... Jak zahrabala. Aneto! Ty běž, ať jde ta Aneta... Ano, Nikola se učí jezdit, řídí. Já to dám na Facebook. To neží. Na kraj, kdyby náhodou my jsme chtěli uskočit, padej! Michal by strhl to. A Nikča už jede. Běž až tam. K cestě, na kraj. My když slyšíš, dělej. To má nějaký divný zvuk. Ale... Nikča jede. Krásně vidět, že tam je. Ona by nemohla mít řidiče. Ale ježíš, tak se učit, tak co chceš? Kolik měří tak? Kdo, Nikola? Má už 150? Jo, to už určitě má. My tady takhle jezdit po travě, tak máme pokud... Jo? Jsi viděl někoho, aby nám tam někdo jízdit takhle po travě, po louce? No tak my, je fakt, že my máme zase... Už je starčí, je. My máme sice zase spodek tam, no, na to, na ježdění. Takhle máme na louce. Na ostrůj, ne? Kde to je, víš co, kde je zima jak prase. Postavený stan. Aha. Na polinařce. Auto u toho. No, teďka bacha, protože jinak bude otačit. Já natočit tam. Nikča odjíždí. A. Ona ještě nemá ten cit, to proto je, vidíš, že jde rychle, protože šlape rychle na plyn. Kde je, tam je. Doufám, že ji nezmáš plnou ručku. Ty vole, teď ještě zajede, vole. Jestli ještě zajede. Uď tam, Anet. Jak se směje. No, a pak bude muset trochu tam a točit tam. No tady to na to nevytočí tady.
ti to říkám. Ale to říkal jsem ti, stůj tam. Ona se učí jezdit, takže ona tam ještě... Ona je míči pole. Když si k tomu sedla Michal, tak tady takhle budou... ...volačka. A je už zima. Ale prosím. A už to otačí? Jo. Ona kuraklička nějaká žinala. Říkala Verča, že by mě ty žučila. Cože? Co? Já jsem říkala, já se bojím, ale jako asi na jednu stranu mě to laká. To budeš si sednout. Běž na kraj, jak ti to budu posunovat. Řekni Michalovi. Můžeš přidávat plyna. No, ale už ti to jde dobře. Už ti to jde líp. To jde líp, že? Už to jde líp, ne? Já tady nemůžu jezdit. Ty, a co kdyby to zkusila na... Bacha, bo klíčku je, bacha, kdyby něco tak, Anetu. Bacha, Aneto. Víš, že jak se mu třeba to kolo úplně? Slyšela jsi to? On tam něco chrastí. Soufry by už to zkusil jako na cestě. No, to určitě. Na cestě ještě ne, Anetko, víš? To... Na cestě to už není jenom tak sranda. Proč? I tady, kde nikdo ne. Viděl jsi, jak to dopadlo tam s tím, ten náš, který byl bez těch nohou. On to má všechno na volantě a má nás všechny srazil. Tyjo, tače, to nebo srazíš. A už otačí, tak rovně. Kde je tady? Ona je úplně daleko, ale přitom, když si to přiblížím tak, jak kdyby to bylo blízko. Ona je přitom tam a tu už bude vypadat tu, že? Toč volantem už! Toč! Toč!